Prostě je to nějaké čičko šanci. Šanci je to nějaké tomu, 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 tak. Nějaké tak, ty kaple. Jde to dalo. Tady to dalo nějaké čičko, myslím, pomej. Kdo to nechce se zavřít, zavřít. Dobrý. Koma se to zapol, tak no, to nevadí, to bude zase krátký to video. Uvidí se. Počkej, takže jedna ruka tak, druhá tak. Jsem pěkně vy... Dobrý už, kurde. No to bude krátký, a to nevadí. Energie tak. To bude dlouhý odstín. No, já si myslím, že to bude trošku dlouhý. To nechci už ani odpomit, jo, to by. Je to pravdě, to zase nebude dlouhý. Jo už. Dámy a pánové, kupte si tohle. No, krátky to bude trošku. Protože jsme to zapli asi dost moc pozdě. Kamerku, ale to nevadí, nic na to zvává. Tak asi mají druhý, ne? Jakoby... Uvidíme! Mají druhý, ale to já nevím.